Ahoj, já vás vítám u dalšího FS19 production dílu a dneska si ukážeme teda sklizeň černých fazolek.
slavníci Fazolí by nás asi měli hodně rádi, protože je fakt výborná. Nevím teda zrovna, jestli tady to je k jídlu, to teda nevím, ale podle mě asi černá fazole taky. Takže myslím si, že by to mohlo být geniální. Jak jsem říkal, snažím se udělat vždycky dvě sklízecí a dvě normální práce, production. Omlouvám se za to cinknutí messengeru, nestihl jsem to zastavit včas, aby tam nebylo slyšet a zpumovat se mi to taky nechce, takže v dnešním videu uslyšíte cinkání messengeru a si myslím, že to snad ani tolik nevadí. Koukám, že nám to vyjde na jeden vozejk a kousek ještě, nebo na jednu vykládku a ještě kousek, takže hold nás to trochu zdrží. Nevím teda, jestli to má cenu se vůbec rozjíždět, mohli jsme udělat vykládku, máme 100%. Takže já teďko to seseknu a zase se objevíme až po nakládce. A jde se pokračovat ve sklízení černé fazole. Nebojte se, to bude za chvilinku a máme video v cajku. Ještě si teda tu černou fazoli samozřejmě budeme muset prodat, která je hned za tady tím polem. Kousek odsaď, když vidím tu mapu, tak wow, to není zase takový kousek teda. Budu muset teda na hlavní trasu a projet zase až do zádu kousek pod tady to pole. Takže necháme si to teda dojet do konce lidičky a už se blížíme ke konci. Takže production mody budou dál pokračovat, protože jsem našel dalších pár nádherných production dílů, takže to bude trošku na delší pozorování. Nevím teda, pokud budou všechny, jestli budou všechny, to nevím. Dále jsem si chtěl taky ukázat, já teda nevím co přesně, budu se muset podívat, co jsem vám chtěl ukázat, ale vím, že na to je bude potřeba mrva. Jo, už vím, už vím. Tak, já to teda sesekávám a po nakládce se zase ukážu. Tak, no a jdeme prodávat teda jak jsem říkal, rozhodnal se tak, že i v production modech nebo v production době, kde budeme vyrábět nějaký ty věci, to se rozhodl tak, že vždycky si ty věci hned rovnou prodáme, aby nemusel dělat chvíli. Výroba a prodej. Prostě udělám rovnou dohromady výroba a prodej, ale bude se jmenovat výroba třeba popcorn, třeba tak jsme zrovna měli, tak výrobu popcorn. Nebo výrobu čehokoliv, jo, co vy zrovna potřebujete. Tak si všiml, že vzpomněl, že to je zrovna teď na koleji, tak doufám, že nepojede vlak, který nás s tebou přeraz. Doufajme, že ne, protože já se to teda vyhodím. A hodím kromě přes koleje sem, já vždycky zapomínám to počívat, platím sem, takže takhle. A
černou fazoli koukám, že asi dostaneme fakt docela pěkný penízky. 1 159 000, takže já teď rychle popadu 5 po pohyby vlak. Tak. No a to už je dneska z dnešního dílu všechno, já doufám, že se vám video líbilo. No a u další sklizně, ahoj.